Takže ahoj párce, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude takový speciálnější video, protože tady máme mojí T3, ale na druhé straně máme novou T6, vlastně Kalifornii, abych byl přesnější, a je to Edition 30. Což má hraje do karet tady s mojí T3, protože ty auta jsou od sebe vzdálený 30 let, protože tady to je rok výroby 87, takže to si myslím, že je takový special jako tady do toho videa. A my si detailně koukneme na obě dvě auta a myslím si, že je na co se těšit. Takže jak jsem říkal, tohle je rok 87, takže má 30 let. Je to vlastně čerstvě jako renovovaný, tak z 90%. Jinak je v tom 1.6 turbo diesel a jde o odbytnou vestavbu od značky Carthago. Takže stejně vás všechny zajímá určitě ten vnitřek, takže se jdeme kouknout do toho vnitřku. Takže vítejte tady u mě v obyváčku. Řekneme si něco k tomu nábytku. Je to teda originál nábytek, není měněný to od firmy Carthago, tak jako celý to auto, nebo která celá ta obestavba. Když tady byl vařič, ten jsme vyrušili, protože nejsem zastánce vaření jako v autě. To, trošku jsme se toho báli, aby to nechytlo nebo tak. A vařič teda máme externí takovejhle, který se dá dát i sem samozřejmě, ale většinou aby se vařili venku, je to normálně na plyn. Jak tady je ovládání na ledničku a na trumatik, což je vlastně topení. To je taky plynový. Dál tady máme teda tu ledničku, to je na 12 V, na 230 a na plyn jede. Takže je to docela dobrý, akorát tady jsou teda oproti tamhle tomu nevychytaný ty dvířka, protože všechen ten chlad vypadne vlastně ven, takže to do budoucna bych chtěl asi vyměnit za kompresorovou lednici, protože žere i míň jako na těch 12 V. Dál tady máme teda ukazatel vlastně baterií, když jsem teda ještě neměl regulátor k solárům, takže to jsem tady montoval takhle. Pak tady je plno opravdu velkých jako úložných prostorů, tady máme šatní skříň, tady další poličku, tady je další polička. Je to tady opravdu hodně, i tady vzadu. Takže úložní prostory, s tím jsme neměli opravdu problém tady v tom autě, i když je to 30 let starý. Co na tom autě je teda nejlepší a co byla moje podmínka, když jsem pořizoval a hledal vlastně té trojku, tak byl ten pop-top, neboli ten stan nahoře. Dá se tady spát, já jsem tady teda ještě nespal, ale jelikož když se chcete postavit v tom autě, tak vám to zvětší ten prostor a je to opravdu dobrý a dá se tady takhle spát, že si tady složíte tohleto, vylezete si nahoru. Já tam, jako když jsem tam les, tak jsem les tady přes toto. Ještě jako nemají úplně vychytaný ani tamhle u toho modelu, jo. Což by mě zajímalo, jak se tam teda originálně leze, jaký byl ten původní plán. Jinak teda vepředu je otočná židle. To je taková klasika. A jinak teda my se vrhneme tamhle na T6. Tady to bylo jenom takovej flashback do minulosti. Takže máme tady teda model T6, je to verze Kalifornie. Máme teda vrcholnou verzi Ocean, jsou tři možné výbavy, které si můžete vlastně zvolit v té verzi Kalifornia. Je to Beach, Coast a Ocean. Ta Beach se liší vlastně v tom, že máte zadní lavici kompletní, nemáte tu obytnou vestavbu jako takovou dřez, vařič a tyhle věci. Coast teda už má tu obytnou vestavbu, takže tam se to pak liší různýma detailama. Všechno si řekneme dále. Takže tenhle ten konkrétní model, co tady máme, je vybavený vlastně motorizací 2 litr TDI, biturbo, 150 kW a je to vlastně s pohonem 4 kol, neboli označovaný 4Motion. Dál tohle vozidlo je vlastně vybavený mechanickou závěrkou diferenciálu, což je dobrá věc, když třeba budete jezdit na nespevněných cestách, třeba budete se potřebovat chtít někam dostat, nepůjde to, tak vám to pomůže. Tady v té vlastně k té kempovací výbavě si myslím, že je to hodně dobrá volba a to auto vlastně bude jezdit na různých cestách. Jak jsem na začátku videa říkal, máme to ještě navíc nadstandardně ve verzi Edition, která se vyznačuje ledkovejma světlama jak vepředu, tak vzadu a potom různýma doplňkama v černé barvě, což jsou třeba kola,
potom lakovaný krytý zrcátek černou perletí, dále vlastně nápisy a polepy Edition v černé barvě na bocích. A hlavně, co se mi hodně líbí, tak vlastně ta střecha je lakovaná do černý barvy. Komplet celá, teďko to neuvidíte, bohužel. Dál, čím je ta edice zajímavá, tak to jsou vlastně béčkový sloupky, ty jsou taky v černé barvě. Jako celek to působí velice dobře, než kdyby tady byl ten bílej. Jako celkově to vypadá fakt hezky. Takže další skvělý věci, kterýma se vyznačuje verze Edition, jsou tady ty osvětlení vlastně těch nášlapů s nápisem Edition, který taky svítí modře. To je hodně hezký a především se nám líbí tadyhle ten dekor lesklej, černej, který se nazývá Black Glossy. To je opravdu jako nádherný v tom autě. Takže vítejte v pětihvězdičkovém hotelu na čtyřech kolech. Já vůbec nevím, čím bych začal, protože tady to je opravdu plno, co bych chtěl vypíchnout úplně, co tady je opravdu top. A začneme asi teda odpředu. To auto je vybavený vlastně otočnýma židlema, obouma. Tady tu teda nemáme otočenou, ale tadyhle je otočená a rozhodně, když si sednete sem, tak to auto vám přijde daleko větší. Ten prostor na to obývání tady je opravdu větší a je to super. To samé v té trojice je to hrozně dobrá věc, bez toho bych to auto určitě nechtěl, když u jakýhokoliv obytního asi. Dál teda, jak můžete vidět, je to tady nádherně podsvětlený. Všude jsou ledky, takže jako úspora nějaký energie, že se nám to hnedka nevybije. Dál se teda přesuneme tady k té obytné části, které jsou vlastně plynový vařič, který je spojený takhle s dřezem. Je to nádherně uzavřený takovýhlema skleněnýma krytama, který tady mají vlastně pojistku takovouhle, aby se vám to neotevřelo nebo neskákalo to tady za jízdy. Je tady tekoucí voda samozřejmě, ukážeme si se špuntíkem, můžete mít nádobí, vařit a není to žádný problém. Tak tady máme takovouhle nádobu, to tam vrátíme, takže jsou tady vlastně nádrže 30 litrů na pitnou a i na odpadní vodu. Ventil si potom ukážeme, ten je tady dole na vypouštění té odpadní vody. Dál tady je teda bomba tamhle vzadu, kvůli tomu plynovému vařiči. To teda zavřu takovýma krásnýma skleněnýma poklopama. Tady máme teda chladničku, objem je teda nějakých 42 litrů. Máme tady nějaké věci, kečup a takhle. Myslím si, že dostačující jako rozhodně a jak jsem říkal, tamhle u toho auta je otevírání do strany a tady je to už vychytaný, že prostě že se to vyklapí nahoru a neutíká vám tolik ten chlad. Takže ovládání potom na tu lednici je tamhle v tom panelu vepředu, to si potom ukážeme. To se ovládá i vlastně ta střecha celá. Dál tady máme v té obytné vestavě takovýhle hezký stoleček, který se dá takhle vyšoupnout úplně až dopředu. Je na takovýhle pěkný nožce, když si tady postavíte. Takže když třeba prší venku, chcete se najíst nebo tady třeba něco připravovat dál, vaříte, je to úplně megální prostor si myslím a jako dostačující rozhodně. Efektivně řešený, že tady nezabírá žádný místo. Dál tady máme takovouhle hezkou šatní skříň. Podsvícenou, když se otevře, že jo, máme tady krásný zrcátko, když se na sebe chcete koukat, jak jste krásný, tak můžete. Tady máme odkládací prostor. Ta šatní skříň, nevím teda kolik má jako možnost tam to, ale když si tady dáte na ramínko tričko, tak určitě jako se vám nezmuchle. Potom tady máme další úložný prostor, to si musíme sklopit takhle opěrky. Ten je takhle vysouvací hezky. Máme tady vlastně repráky, jinak tady se myslím dostačující místo vlastně na nějaký, já nevím, na nějaký věci. Na nějaký deky třeba nebo takhle. Kalifornie je vybavená takovýhlema hezkýma roletkama, který vlastně slouží k tomu, aby se nebylo vidět, ale zároveň i slouží k tomu, aby se mne jakoby nepálilo sluníčko a dál, aby třeba v zimě, když budete někdy kempovat, tak aby vám neutíkalo úplně jako teplo. Samozřejmě nějaká příplatková výbava. Jsou dvojitý okna, které jsou v zadní části. To slouží taky k tomu, aby vlastně neutíkalo teplo
aby vám tady vydržela nějaká teplota v tom autě. Vždycky se přesuneme tady do té spodní části. Máte tady zásuvku vlastně na 230 na 12 V, potom tady je vypínání vlastně tohle z toho světla, potom tady je zapínání vlastně světla tady uvnitř, jako se to zaprem. Tady je příborník, velice elegantně řešený. Líbí se mi hrozně moc, že tady jsou vlastně ty šoupací dveře takovýhle, protože to nezabírá vlastně ten prostor, když se otevřete, jako je to tamhle u staršího modelu. To se mi velice líbí a je to elegantní řešení. Tady je další skříň, je tady opravdu plno místa, takže se můžete dát plno věcí. Dál tady je teda ten ventil na tu odpadní vlastně vodu, teďka to bude vytýkat dole. Takže to zavřeme, aby to nevytýkalo. Takže spoustu z vás bude určitě zajímat ložná plocha, jak nahoře, tak dole. Dole je to vlastně, když se to rozloží takhle, tak je to 1,14 m na 2 m. Ukážeme si, jak se to složí. Máme tady teda kobereček, takže ten se musí vždycky přehnout. To se ho přehneme a šoupneme se lavici. Není to nějak nic extra těžkého, je to opravdu jednoduchý. Tady když máte vysunutý takhle opěrky hlavový, tak tady zmáčkněte jedno tlačítko a oni se vám takhle sklapí, takže to je super. A potom vytáhnete vlastně tohle jenom a tlačíte dolů. A tady máte matraci, abyste tady nespali na těch dírách. A máte opravdu kus prostě ložní plochy, kde se můžete krásně natáhnout. A opravdu je to tady jak v hotelu. Tak a nahoře, což mě baví úplně nejvíc, je ložná plocha teda 1,20 m na 2 metry, což mě hodně překvapilo, protože u toho téčka, u té trojky je to vodost kratší a člověk se tam úplně nenatáhne. Ale je tady teda lamelový rošt, což je taky příjemný a je tady takováhle madrace potažena, takže velice dobrý. Pak tady jsou teda dál světla, což nemáme u té trojky, takže to se bude muset dodělat. Takže teď se teda přesouváme do zadní části. Jelikož je to prostě užitkový auto, tak musí mít nějaký Cooper, že jo? A tady toto splňuje, jako si myslím, velice dobře. Můžeme si to ukázat tady. Máme taky takovýhle jakoby rož, ten se dá samozřejmě zvednout. Je to tady dost elegantně řešeno takovýhlema cvočkama. Dá se to tady překlopit a vyndat celý. Takže jako má to tady nějakou ložnou plochu. Tady je teda polštáře, tady máme, že samozřejmě to kempovací auto. Dál, co se mi tady na tom hrozně líbí, jsou tady je vlastně světlo a to se vám tady rozsvítí hezky nahoře. Tyný, protože když něco nakládáte, tak potřebujete světlo, stačí se ho tady jenom zapnout a to je plno takovýchhle prostě vychytávek, to mají opravdu v tom Volkswagenu jako vychytaný. Takže tady v zadní části máme takovouhle skřínku, kam si můžeme skládat další věci. Ale když si tady vydáme tu, tak tady máme sprchu a pod tím, jak jsem říkal, tam se skrývá ta plynová láhev od Campingas 2,8 litru. A to asi nemám co říct, tady je potom i nádrž na vodu, takže to tam vrátíme. Ukážeme si tu spršku, ta se píchne sem, tak. Zapneme čerpadlo a sprchujeme se, tady je to skvělý, vypneme čerpadlo, tady nechám, vodu do toho auta vlastně plníme tadyhle studii, tady si vezmeme klíček a normálně hadicí tam, nebo konívkou tam nalejeme vodu, tady potom máme klasicky do kempu zásuvku na připojení do sítě. Ale co mě na tom autě baví hodně moc, tak je tohle. Tohle je naprosto geniálně řešený. V tom autě máte dvě kempingové židličky, které si dáme tady. Tady, pozor, ve dveřích efektivně potom hrozně efektivně schovaný stoleček kempingovej. Opravdu vidíte, že to je během chviličky rozložení. A teďko si ukážeme markízu. Tak a teďko si ukážeme, jak s markízou.
Takže takhle si kousek vysuneme. A si tam necháme pověšenou tu pičku. Tady potom si vycvakneme nožičky. Vlastně tadyhle ten kryt, tý markízy, se potom dá měnit, vlastně volit i potom ve stříbrný barvě. Takže se takhle rozvrneme tu, já ji teda nebudu roztahovat celou, já ji nechám jenom takhle. Takhle jako by to nějak vypadalo. Už bychom si ji roztáhli. A není to paráda. Ale my teďko pospícháme na kempování, my to všechno stáhneme zase, stáhneme střechu a jdeme kempovat. Takže tady se otevírá vlastně ta střecha. Jenom držíte tlačítko. Dokud neuslyšíte ten motůrek, jakoby jak se dostane do tahu, jak se to natahuje. Tady se potom vlastně ovládá i nezávislý topení a lednička. Takže teďko bychom se teda přesunuli k nějakým jízdním vlastnostem. Tady v té Kalifornii je 2 litr Biturbo TDI 150 kW, 204 koní to chce. Je to vybavený mechanickou závěrkou diferenciálu tady. Má to asistenta jízdy z kopce. To auto se vlastně udržuje v nějaký kontrolovatelný rychlosti. Tuším, že to je 5 km za hodinu, což je jako dobrý. Třeba v zimě si myslím, že to pomůže dost. Jinak komfort jako takový je jako u klasického multivanu. To jsme rozebírali vlastně v minulém videu, když jsme jeli do továrny v Hanoveru. Jinak jako volant se prostě drží velice hezky, spadne do ruky, aspoň teda mě. Je tady teda znát trošičku to těžiště, že je vejš, s tou střechou vlastně tam nabíde nějaká váha, že jo, protože to něco váží, ta zvedačka. A jinak jako furt se to prostě chová jako osoba, což se mi hrozně na tom líbí a hrozně mě to baví tady na tom autě. A sám do budoucna opravdu přemýšlím o tom, že půjdu do multivanu, protože to auto je absolutně geniální v tom, že je multifunkční. To myslím tím, že dá se v tom vyspat, když někam jedete a furt jako dá se s tím fungovat normálně ve městě, můžete vjet do podzemních garáží, nelimituje vás nějaký, jak tam jsou vlastně limity, že jo, pro vjezd aut, třeba na mnoha parkovištích v zahraničích to tak je a tohle to mě na tom autě absolutně jako fakt baví, že se to chová jako osobák. Co bych vypíchnul ještě, tak jsou sedadla. Naproti tomu, co jsme měli půjčený minule, toho multivana, tak to byl v Highlineu a měl kožený sedačky. Tadyhle z ty sedačky musím říct, že jsou daleko víc pro mě aspoň jako pohodlnější. Nevím, čím to je, myslel jsem si vždycky, že kožený sedačky, prostě, že to je jako to. Ale já, kdybych si volil tadyhle z auto, tak si ho vemu určitě tady s těma látkovejma sedačkama, protože je to opravdu pohodlnější, co jsme si mohli oba dva nebo oboje dvoje sedačky, co jsme si mohli vyzkoušet, tak opravdu tady to je pro mě jako lepší. A akorát teda, co jako tady bude, že to je kempr, tak že to je světlý a když se to zamaže, tak úplně tak lehce to dolů z toho nepůjde. No. To je jediná jako taková nevýhoda tohohle z toho. Jinak se mi hrozně líbí prostě ten dekor, takový tý klavírový černý lesklý, to je opravdu jako nádhera a to auto to pozvedne na prostě úplně jinou třídu. Ještě další věc, kterou vlastně disponuje tady ta Kalifornie, co tam ten multivan neměl, tak je vlastně, jsou jízdní režimy tady, který si můžeme měnit. Teďko to máme vlastně sportovní režim, vlastně to auto se stvrdí dost jako znatelně hnedka v té, když to zmáčknete, což se mi líbí, že to je okamžitý a nečekáte na to nějakou dobu. Opravdu, když si tady dáte ten sport, tak ne, že by to bylo sportovní auto, to ne, ale vlastně ten podvozek se opravdu jako stvrdí a cítíte jakoby víc nerovností a když si dáte komfort, tak to auto se víc jako houpe a je to takový plynulejší, že nemáte takový rázy a takový odezvy od toho podvozku.
Jak jsem slíbil, my jsme se vydali kempovat, jsme tady momentálně v autokempu Děčín. Má to vlastně kousíček na děčínský zámek, na Via Ferretu nebo další atrakce, který město Děčín nabízí. A jak můžete teď vidět, tak rozložit ten kempový setup, včetně markízy, nám trvalo opravdu chviličku. Troufám si říct odhadem 2 minuty a to se na to antitalent, takže to rozhodně jako je velký plus. Další věc, co se mi hrozně líbí, tak hlavně, že jsou pohodlný ty židličky kempovací, protože sám už jsem kupoval 2 a tohle z toho rozhodně vypadá, že to vydrží nějaký čas a ani se neprosiří. Jsou opravdu jako bytelný, což správný kemper ocení, že jo. A hlavně jsou ukrytý v tom autě, takže je nemusíte extra tahat, nezabírají místo, takže to je velký plus. My si jdeme ugrilovat párek, jdeme si to užít a vy mi dejte dolů do komentářů vědět, jestli byste jeli kempovat radši tady s T6 Kalifornii a nebo s T3, třeba jakoukoliv T3. Takže já se na vás těším u dalšího videa a já doufám, že se vám tady to video líbilo, že to bylo trošičku zase něco jináčího, než na co jste u mě zvyklí a těším se. Mějte se hezky, ahoj.